takže čau čau. Urbex Milo. Pozdravíme. Já se směju, protože toto je naprosto šílený, hele. Tak nás to zavedlo úplně někam jinam. A nejhorší, že tady jsou baraky kolem, takže já prostě nevím. A je to o šajslích, no, tohle. Co na to říkáš? Cože, jo, no. Ještě uvidíme. Uvidíme a snad se nějak dostaneme a vypadá to. No sakráně, jdeme na to. Jak říkám, okolo jsou baráky. Je to starý rodinný dům, opuštěný. A nejhorší, že kolem jsou lidi. To se mi potichu. Nás nikdo nevidí. Je to ono. Jak říkám, to nejde. No, tak to jsme v pytli. Klíče nemáme. Volatory, je to rozbořen. Je tam vstup. Asi jo. Baterku. Tak jo, nachystám si. No. Je stabilizace. Já jsem hotový, protože respekt tady před tu budovu. Ano, na zdravíčko. Na baterku. Tak, Urbex zjede. Dáme paní, jdeme na to. Teď uděláme fotku. Tak tohle jsem nečekal, jako tak tohle je naprosto šílený. Takový urbex jsem ještě nedělal mezi barákama. Tak dámy a pánové, jdeme na to. Dneska stabilizátor ve 4K. Máme chystané ještě světlo vytáhnout. A jdeme na to, jsem rád, že ti psi se víc neroštěkali. Takže je to dobré a počasí nám přeje. No a jdeme do neznáma. A je mi to jasné, co mi řekne. Jdi první. Tak to jo, tak já jdu na porážku. Ty vole, tak to je masakr. Vypadá zajímavé. Ne. To jsme v nějakém maštově, ve stáji. Ne. Takže tam se asi nedostaneme. Ty jo, tak to musím hrát cestu. Ne, to snad ne. Tak. No to vidím. Ne, dámy a pánové, tak tohle jsem fakt nečekal. Cože, ne. No, tak to nevím. Tak uvidíme. Ozveme se za chvíli. Tak zatím. Už to začíná. Tak jsme tady něco. Ty to taky jsem se chytil. Jo, tak jsme tady, že? Dámy a pánové, vypadá, že jsme tady. Jo, super. Máme otevřeno. Počkej, ještě zavřu. První. Já mám jít první? Tyjo, tady to vypadá zajímavě. Já jsem ještě rozmocit. Já už jsem myslel, že to tady balíme. Nakonec teda urbex jede. Tak dobrý den, přicházíme v míru. Tak zkusíme světlo. Jestli náhodou... Ty vole, s tím nemůžu utečit. Ne, světlo nejde. Ty pytle půda, no tak to si necháme nakonec. Ty vole, to si děláš srandu. Tak to je pořádný nářez. Lidi. Ty. Já nevím, co pro ně. Zastavit.
Jako tady se moc hýbat nedá, ne? Ty vole. Nemrvím. Tak to nabitý, jo. Nechci si to natočit? Takže jak chceš? OK. Tak tady toho je, tak to jsem nečekal. A ty bejko, to je moc akce. No, jo, já potom přijdu. Tady máme nějaký obývací, to? Kapi sítě, staré rádio, noviny, šrouby. Jakési peřiny, poštáře, hrníčky. Tak to jsem nečekal. Naštěstí naproti nikdo není. Tam je cesta, jak je to dobrý. To je staré. Kabáty. Tak tady je ta forma kola. Forma Z. Jo, jo, přijdu. Tak to je hodně bohaté tady, jak si. Nevím, nástavu, co je. Já vím do okna, no, ale naštěstí tam naproti tam nikdo není. A když půjde auto, tak radši přikrčíme. Já vím, rádio jsem nikdo. Asi váha nebo tvojího počítač váhy, no. Naštěstí tam je živý plot, takže ani o cestu nejde vidět. Ten kredenc je formazor, jako ten je. Jak z hororu, vysvětě. Jenom je povlečení, všecko, hadry. Tady nějaká kabla. Ten zvedák na auto. Je to připadné. Tyjo, tady se člověk má neplno. Prostě rám, ty kdo. Tu starou plechovku od kakala. O, cože? No, má ryb. Tam byla rýže. Kdo jsi? Povlečení. Tam má ani rýže. A jsem zvědavý na tu půdu. Tam bude asi hodně věcí. No tak vypadá. Tak nevím, probereme to třeba nějak trochu, jako co tady tak je. Že bych to natočil. Co to máme? Nevím. Jo, to je trouhelník do auta, 100%. Tyjo, to je dobrý skladník. Já se podívám ještě na ten, jak jsi říkal, ty si kabely, šrouby, odvrtačky, barvy. Ty jo, to je těžko. To je asi hodně staré, že to. Ty jo, dívej. Klobouk. Normálně klobouk. Jo? Hej, mě blbne ten stabilizátor, bože se nám bude. Teď ti říkám, že tady ty entity jsou, no. Teď něco poletí a utíkám, ty vole. No maně, vyskočím z okna.
Nechceš mi to tady? Já jsem nevíš, že to trošku probereme, víš? No, mě to by zajímá, víš, co to je tady to duko? Tyvo, tady to je. Jaké si CDčka, ty mě zajímá. Co to je? Revoluční software, anglická, němčina. 1997. Tyjo, co to tady je, jaké si výpočty. A zase samé zešity. Jo, je ta plechovka kaká, ano, na tady rýže. Ty krása, ten mozec. Ten mozec. Ty pito, je tady normálně ještě. Normálně, píkaj. Se mluvám. Tam je normálně fazole. Kuskus nebo co to je? Tyhle to mozec. Co je v té krabičce třeba? Tyhle. Aha. Kmín, dobré. Tak já jsem si šel pro kmín taky. Ej, tak to je fajn. No tak já si myslím, že tady těch suvenýrů bude hodně. Tady jako jo, no. Chci ještě nakouknout do té skříně. Se taky si šelby. Taky si různé harampádi. Takhle to tady prostě nechali, šli. Asi. Není to škoda. Není to plesnivé, to nějak není. Není to škoda. Jsem si mohl vzít i rukavice, že? Nevzal. Tyhle, to je fantastické. Fakt, že nás nikdo nezahlídne naš. To už bylo pruse. Ty krása. Však si starý papír normálně do toho, do psacího stroje. Se zkusím nakouknout. On to moc neotevře, no. Tam se dostat jenom kabáty. No. Takže takhle to tady vypadá, no. Jo, dostanu, tak já chci natočit veškeré detaily, jak ty vždycky říkáš, detaily. Všechno nás zajímá. Co to je? Nějaké... To nevím teda, co to je přesně. To je autolekárnička. Jakési kabely těsněny. Žárovky. Ty kráso, staré kamna, to jsem se ani nevšiml. Staré kamna. Nějaká lednice. Tačíme ve 4 kamny. Chtěl ujist. Jsi staré kachy. Ale co to tu máme? Co to tu máme za dobrotu? Rum. Tuzemský rum. Ne. Jako jo, jasné. Asi jo, ale... To je mazec, je toto. Rok tady, nevidím, ale 50 korun. Korun československých, takže... To je hodně staré. Ty hodiny, to je mazec. Hodiny prim. Ty kráso, to je... Nevím, panové, velká historie. A nejspíš to asi opustili po druhé hodině. 2 hodiny a 7 minut po odpustu. Nejspíš. Ty už jako staré baterie. Hele, klobouk, další klobouk, ty krása. Hele, tak to si beru. To je... To mám nové suvenýr. Suvenýr, urbex jeden. Tak to jde dobře. Ty staré skleničky. Krabice. Ty hodiny jsou fakt zajímavé. To je nějaký...
Stanislav nějaký zápasy zboží. Ty vole, to bylo zase. Je škoda, že to světlo nemám takhle, víš, že? Já jsem si to blbě. Ty krásu. Jaký kutloch tady? Počkej, tady je co? Jo? Já jsem se lákal, že se budu muset... Tak tu máme ještě potom další místo. Jsem teda necekl. Staré barvy dotiskáme. Já se omlouvám, ale já se tady prostě moc nepohnu. A co mám to všechno tady natočit? Ach, ty nápady, to má zase na staré poty. No nic, tady nějaký andělíčky. Pokračujeme. Kolega je už je nervózní. Je se tady moc dlouho zdržil, ale chci to prostě natočit, no. Je tady fakt spoustu zajímavých věcí. Prostě detaily, že? Dobře, pane. Počkej, ten klobouček, ten jde se mnou. Stejně musím ho odložit. Ty už ještě půjde, ty vlastně zabiju. Aha, tam jsou dveře, ale... Tady nevím, jestli to vede do sklepa. No, tak já si myslím, že 100%. To bude sklep. Ano, to bude španělské. Hele, zkusím na to pokoumat. Aha, tady to nezavřem. Je tady taky zvláštní vzduch, hele. Je? Počkej, půjdu. To by nechal ještě... Zkusíme tady tu místnost, myslím, kde? No však já se chci podívat. A ne, jestli mi to dobře, že? To je zavřené, jo? No, je to zamkné. Ale jako říkám, tam nic není, já jsem tam načul. No, škoda. To zkusme tady. No, nakoupím. Špajska jsem to říkal. Jo, špajska. Tak musím... Pokulky tam jsou. Fakt. Špajska. Já se kouknu, no. Kde, co si myslím. To už je vás zavrý. Ty krásom. Tam je hodně zajímavých věcí. Škoda, že to nemůžeme otevřít, ale tady moc železa, no. No, tak když nahoru ty železa. Mě vždycky baví, jak mě posílí jako první lej. To se mi nelíbí.
Dobrý. Tak, asi to zaděláme zpátky, ne? Tak, zaděláme to zpátky, přátelé a dámy. A je to dobrý. Tady ještě, já nevím, co je tady. Bych se taky kouknul rovnou. Jako normálně v tom baráčku by se dalo bydlet. Střecha je dobrá. No. Já normálně by se dalo. Se to kroutí, ne? Malinko jo, ale šlo by to, dámy a pánové. Podíváme se ještě tady na kukandu, na rychlovku. Doufám, že na nás nic nevyskočí, zase jakési šrouby. Tady nějaký sklad, všude desky. A zase železo a železo a železo. Tady ten pán neměl nouzi o železo, jo, takže... Aha, krása. To je asi nějaký, jak kdyby grill nebo co? To se nedá otevřít? Ne. Asi ne. Zajímavé. Tam jsou jakési staré kolečka nebo co to je? No, je to zajímavé. No, ukaž tu bedinku. Aha, je pod zámkem, no. No, dámy a pánové, přátelé, co by mohlo být v té bedně toho? No, tak se dáme. Já no. Když tady máte pohled zvenku, takže se nám tam malinko kroutí. No nic, takže dámy a pánové, my končíme. Se s váma loučíme. A jdeme na další urbex, držte nám palce. A uvidíme, no. Pomaličko, ale jistě. Tak zatím, čau.